Takže dobrý den, dneska jdeme vyvolávat Samaru. Pojď, jdeme vyvolávat Samaru. Takže jdeme ji vyvolat, jo? Vyvoláváme Samaru. Takže ještě nic, ještě ji nevidíme, no tak uvidíme. Jdeme spát. Rychle, dělej, ty musíš utíkat. Máma. Se podívat, ale opatrně. Nás to by bylo dobrý, kdyby nás ale vystrašila. Pojď sem, řekneme jí tam tu, jestli by nás potom nenamalovala. Ne. Samara. Ale ona je jako Samara. Samara nevymyšlá.